Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videjka a dnešní videjko bude zase z vodka a bude to tady ze Steel Huntera. Hrál jsem to teda s mým kamošem Arxanem a docela se ta bitva povedla, je to teda z té nový mapy a s tím novým tankem, který je za mě z nich nejlepší, s Huragánem, a není nic na to čekat, já to teda pouštím a jdeme na to. Já teda ten začátek trošku popoženu dvakrát, třikrát, protože to je hlavně o tom hlucení, že jsme moc nefajtili, ale hlavně získávat ty dropy. A já teda hraju toho Huragana, to už jsem říkal, Arxen teda hraje Arlequina, což je ten malý lehký tank, který za mě v tom začátku té hry je úplně k ničemu a první nepřítel, ale na konci hry ten tanko je super. Takže první duo proti nám, Raveny, já tady ještě beru náboje, aby se měl, bo mi to ještě resetnul. Takže beru tady tyhle looty. No a taková taktika, podle mě, já jsem tam tady poslal ty blesky, což je hrozně OP schopnost právě tady toho Huragána. Já tam mě spadly nějaký HPčka, tady jsem tadyhle hřval na Arxena, ať mi to nechá, on to nechal, já jsem se teda dohýloval. A jdeme na toho druhého. Právě už i ten Huragán je vlastně OP hrozně moc v tom štoku, protože vy prostě máte tadyhle zásobníkový dělo. Teď každopádně jsem se o něj hitnul. Asi to byla blbost ho ramovat, on mi dal za víc než já jemu. Ale naštěstí se povedlo a já jsem jen tak neumřel. Takže další HPčka jsem si tady doplnil, tamhle teda drop. Dávám si nabíjení zásobníků. Tady jsou tady teda další fajty. Tady jsme teda teď chvilku čekali. Já teda zase popoženu. Tady teď chvilku budeme špekulovat o tom, jestli na ně máme jet, anebo ne. Protože nejsme zase tak ještě moc nalucený, aby jsme šli proti dvou Valkýrům, který se prostě proti vám rozjedou s boostem a zramují vás třeba za 800, za 900. Tak teď jsme se teda rozhodli, že teda nakonec pojedem, takže je to tam zase na normální rychlost. A Valkýři útočí na nějaký jiný duo. A nás je absolutně nevšímají, on nás asi ještě ani neví, protože ten spot, vlastně ten radar, to vidíte na té minimapě i u mě, takový ten zelený trojúhelník, to je vlastně takový ten můj radar, s kterým já spotuju. Teď teda ten Valkýr dostal, ještě tam dostal od někoho. A on teda se teď myslel, že nás asi vyjede, nebo já nevím, co si myslel. Teď každopádně mně přijde docela unlucky moment. Já jsem ho tam, tady jsem ho teda probil, on se mezi tím začal healovat a mám poslední ránu, kterou jsem mu chtěl dát do boku, akorát on se teda stačil nahealovat. A teda nahealovat, se stačil naúhlovat. A teda se mi nepovedlo mu dát tu ránu naštěstí a jsem mi pomohl. Tady teda další ten nový tank Bailang, který teda jsme naštěstí ho dokázali zničit s pomocí dalšího nepřátele. Já jsem se teď tady ten minitank, to je hrozně otravná věc. A na boku máme Varivaga, který naštěstí je tank úplně na nic, protože Varivag je tank, který extrémně dlouho nabíjí. Já teda už mám 6. úroveň, což znamená, že už mi chybí pouze jedna a chybí mi hlavně extrémně málo. Teď jsem tady říkal, že vážně potřebuju tu poslední úroveň, takže jsem tady hned spatřil další looty. Protože vy pokud máte top úroveň toho Huragána, tak si myslím, že jste neporazitelní. Ještě pokud k tomu máte ten blesk, tak jste skoro prostě neporazitelní. Já to tady se chvilku popoženu, protože tady se teď nic moc dít nebude. Já se tady budu teď snažit získat tu 7. úroveň. Získám tu top dělo. A jedeme tady zase pryč. Je tady ještě 5 čet, celkově 7 tanků. Tady jsme teda spatřili Arlequina, který má to dvojhlavní dělo, takže mi plácnul za 370. A teď asi ještě jedno mi plácne, nebo už ne. Teď jsem mu já poslal. Já teda, když jsem se teda potom na konci jsem dělal hrozný chyby v tom, že jsem střílel na pravý tlačítko, což nedělejte, je to prostě idiotina, je to kokotina. A nedělejte to. Každopádně já jsem to teď dost často dělal. No a teď teda ten Arlequin, teď jsem si tam myslel, že ten Arlequin patří k tomu Bailangovi.
ale naštěstí nebo naštěstí prostě nepatří. A to znamená, že ty dva Bailongové, který jsou taky dost rychlí, protože oni jsou taky lajti, tak se proti němu prostě rozjeli a začali ho honit. To byla teď šance pro nás dva, protože i ten Huragán je dost rychlej a kor s tím top dělem, který už vlastně mám, tak dokážete prostě kort ty lighty outplaynout a třeba když je třeba zramujete, tak prostě je zničíte. Tady teda Arlequin, pořád ten Arlequin teda, tady zase zdrhá, no a já jsem se teda teď rozhodl, že tady půjdu po tom Bailongovi. Na toho druhého jsem se vysral a jeden skočil dolů, já teda skáču za ním, protože jsem si prostě řekl, že máš hrozně low count a ty to prostě nepřežiješ. Tady teda to první tlačítko, tady teda na to první tlačítko já jsem měl štěstí. Takže jsem úplně nepřišel o ty rány a zničil jsem ho. Ten se tam dohýloval. Druhý Bailong tam nám utíká, protože ví, že je prostě sám proti dvou. Což on se prostě může zaměřit třeba na Arxena a já bych ho třeba zničil nebo obráceně. Pořád je 5 čet, ale je 6 tanků, což znamená, že je hrozně moc solo týpků. My jsme žijou dva, takže chybí 4 týpci a to znamená, že jsou 4 teď solo týpci proti nám. To znamená, že Arlequin má hrozně low, ten se začal healovat, já to zase popoženu, protože tady to bude hluku ještě trvat, než se k ním zase dostanem. Já tady teda vidím, že tam spolu fightí, což je hovadina dělat, nebo ne hovadina, ale je to sviňárna tohle to dělat, ale najeli jsme teda oba dva do fightu a zúčastnili jsme se a zničili jsme tady teda další dva tanky. No a momentálně teda teď jsem udělal o extrémní chybu. Teď jsem misnul, teď jsem mi ten mini bot skoval. Znova jsem ho misnul na první tlačítko. Teď jsem ho cinknul a teď jsem mu teda dal ránu. On teda naštěstí je to taková malá svině, že mi nedává moc damage. Ale i tak, ale naštěstí to funguje, takže on po chvilce prostě sám zmizí. Takže tak. No a situace je taková, že jsme teď my dva s Arxenem proti jednomu a kdo pa si myslíte, že ten jeden je? Je to ten Arlequin, který nás tady sral prostě už nějakou tu dobu. Bohužel teď teda se tady už ukázala ta dead zona, takže jsme z ní radši utekli, kdyby jsme tam zůstali, tak umřeme. A Arlequin je tam na tom kopci. Já jsem teď říkal, že pojedeme radši každý z jedné strany, že nevíme kudy pojede. Asi to byla chyba, že jsme nejeli oba dva jednou stranou, ale to nevadí. On tam teď naloží Arxenovi, pošle na ně kouly a dá mu amorek a koule. To znamená, že jsme teď 1v1. Já tam zkouším posílat blesky, bohužel blesky mu neprorazili pancíř. A netrefili, on tam na mě poslal nálet. Ano, poslal na mě nálet, ale to znamená, že on teď nemá tu kouli, kterou využil právě na Arxena. Já jsem ho teď treknul, takže jedna, druhá a asi i ta třetí padne. Jo, to znamená, že on je teď asi na one hit ode mě, pokud by mi teda padnul roll, tak je na one hit. A já ta rychle se snažím nabíjet, on teda nikam moc nemůže, on jel doleva, ale potom je tam dále dead zona. A on asi nemá healy a já ho dopínám. Takže jo, to celá byla to jen ta bitva na tomhle skvělým eventu. Určitě pokud ještě můžete, nebo pokud můžete, on ten event trvá celý měsíc, tak si ho určitě zahrajte, můžete za to vydat i pěkný kamufláže. Probíral jsem to vlastně v předchozím videjku, na tom informačním videjku. Hodím vám to sem i nahoru do karty, takže se můžete potom podívat. Takže jo, doufám, že se vám videjko aspoň trošku líbilo. Dejte mi prosím odběr, dejte mi prosím like a uvidíme se u příštího videjka. Takže čau.